Jako vždycky začnu podkladovým lakem, aby se nám nezabarvily nehty od laku. Dál se zmutá na ten světlonce růžový lak a tím teda natřu asi 3 nehty. A dál si vezmu tenhle ten krásný fialkový lak a tím natřu zbylý 2. Prostředníčky přetřu tady tím topcoatem, aby se nám později nesloupil ten spodní barevný lak, až budeme aplikovat pásku. Teď použiju tenhle ten lak od Sally Hansen a kápnu si ho trošku bokem a budeme kreslit takový malý srdíčka na palec. Vedle si kápnu i tenhle ten fialkový lak a budeme s ním zase kreslit. Tentokrát budu kreslit takové proužky a budu to střídavě měnit s tím fialkovým. A ještě trošku to ozdobím třpytkama. Na prsteníček nakreslím zase takový pidi malý srdíčka. Teď vytvoříme ten nejjednodušší design a to jsou malé tečky, což se mi líbí možná i nejvíc. Na další design jsem chtěla vyzkoušet vaši pásku, nalepila jsem mu takhle přes nehet, no i když jsem mu tam málo přitiskla, takže se mi to tam bohužel trošku slilo. Nalepila jsem ji tam do takového trouhelníčku, který jsem pak vykreslila zase tmavě růžovým lakem. Bylo by to hezký, kdyby se mi to povedlo, no. No a takhle nepěkně to dopadlo. Naštěstí jsem to ještě zachránila světle růžovým lakem, který jsem vlastně obtáhla. Takhle ten tvar, který jsem chtěla. Do prostředka jsem ještě nalepila takový krásný malý bílý srdíčko. A všechny designy už jsem jenom zafixovala tady tím topcoatem. A máme hotovo.